Hezký den, tady Dan z MioWebu a v tomto videu vám ukážu, jakým způsobem efektivně měřit své webové stránky nebo spíše na jaké čísla se zaměřit při měření webu ale nebo z vašeho fanelu, vaší cesty zákazníka, protože to je daleko důležitější, než kdyby jsme měli měřit celý náš web. Já jsem tady přihlášený na svém webu, který je vytvořený v MioWebu, tady dám nastavení a tady jsou cesty zákazníka. Já si těch cest tady můžu vytvořit několik, a každá ta cesta se skládá z několika stránek. Já tady mám vytvořenou jednu, a ta se skládá ze vstupní stránky, to znamená, kde získávám kontakt na zákazníka, pak je tady poděkování po registraci, pak je tady prodejní stránka objednávková a poděkování po nákupu. Samozřejmě, já tady můžu přidat ještě obsahové stránky, pokud vedu toho ty lidi přes nějaké obsahové stránky, tak je tady můžu přidat. Jednoduše to tady upravím přes tlačítko Upravit a tady ty jednotlivé stránky můžu, můžu, upravovat, tak je můžu smazat nebo přednastavit. Tady dám Přidat stránku, obsahovou stránku, ona se mi přidala tady nakonec, já si ji tady posunu po té registraci, to znamená, já chci dávat po registraci kurz, dám ozubené kolečko tady Dám třeba video 1, tady si vyberu první lekce, případně můžu omezit přístup, aby na stránku měli přístup jen ti, co se opravdu zaregistrovali. Dám hotovo a dám uložit. Tím pádem tady vidím celou tu cestu toho zákazníka. Já vám to ukážu ještě na jedné reálné stránce. Tady mám nastavenou. Pro stažení e-booku cestu zákazníka, a tady opravdu vidím ty důležité čísla. Můžu si vybrat nějaké období, za které ty čísla chci vidět. A vidím, že tady na té vstupní stránce, která slouží k registraci a stažení tomu, toho e-booku, vidím, že bylo 223 návštěvníků, a z toho 54% se zaregistrovalo. Nějakých 120 lidí se zaregistrovalo přes tuto stránku. Samozřejmě na Děkovací stránku mohlo přijít ještě z jiné stránky, pokud tu registraci mám ještě někde jinde. Celkově tedy se zaregistrovalo tolik lidí přes tu stránku, což je konverzní poměr 54%, což je super. A pak tady vidím, jak dále ti lidé procházeli dalšími stránkami, to znamená, já tady mám třeba objednávku vzdělávacího produktu, tak vidím, kolik z těch lidí, co se zaregistrovalo, pak koukli na tu objednávkou stránku produktu a případně druhého produktu, kolik se prokliklo na tu vyšší objednávku a nakonec potom tady vidím číslo, kolik si opravdu těch lidí stáhlo ten e-book. Což je v celku dobré, protože 129 lidí se zaregistrovalo a 126 si stáhlo ten e-book, takže to je super. A tady vidím ještě konečnou cenu, kolik jsem vydělal, kolik byl obrat tady u těchhle produktů, které tam byly v nabídce. Pak to tady vidím zhrnuté vpravo ještě, takže celkové tržby tady za tohle období byly takovéto. Přišlo tolik návštěvníků, tolik kontaktů a byly tam teda tři prodeje s průměrnou objednávkou 340 korun, což vychází 7,90 na výnos na návštěvníka a nebo 820 za kontakt. Tady ty čísla mi říkají, kolik já si pak můžu dovolit investovat do reklamy a sledovat, jestli ta reklama za ten kontakt mi potom jako vydělává. To znamená, u té reklamy musí mít nižší cenu za kontakt, než, než, je tady tahle. Co je pak důležité, tak je tady důležité nastavit si, odkud ti lidi právě chodí na tu vstupní stránku. Já si tady dám upravit, přidat a zdroj návštěvnosti. Tady si dám upravit. A dám si tady třeba Facebook reklama, že to bude. Tady si vyberu ikonu Facebooku. Takhle. Můžu si dát nějakou barvu. Abych si to rozlišil. A tady je používat dobré útém parametry. Já vám dám zde odkaz, jakým způsobem se ony tvoří. Takže tady já si dám třeba facebook.com a medium cpc. Hotovo. A přidám si tady ještě další zdroj návštěvnosti, protože posílám na tu stránku lidí z e-mailu. Takže tady si kliknu na e-mail. Můžu zase si tady dát nějakou ikonu, co se týká e-mailu. Například tady. Můžu tady dát zase si nějakou barvu, a tady budou takhle parametry. A dám si to uložit. Tím pádem mi se tady sleduje ta návštěvnost z těch zdrojů, to znamená, tady uvidím potom, kolik lidí přišlo právě z té Facebook reklamy na tu vstupní stránku. A když si dám tady filtrovat statistiky, tak můžu tady vybrat ten zdroj návštěvnosti. Nebo si tady znovu dát ty UTM parametry a ono mi to bude podle tady toho zdroje potom filtrovat. On tady zatím není, protože tady jsou zatím nulové Nulové ty statistiky, protože ono se to napojí až ve chvíli, kdy vy tady ten zdroj návštěvností přidáte, tak od té doby se to začne počítat. Takhle můžete potom každý týden kouknout na ty statistiky, kolik jste tam přivedli lidí, z jakého zdroje, kolik lidí se registrovalo, kolik lidí třeba nakoupilo váš produkty nebo se registrovalo, vyplnilo poptávku, objednávku, případně nějaký rezervační formulář. A můžete to takhle jednoduše sledovat, celý ten svůj biznis na internetu a sledovat vlastně i ty výnosy, kolik můžete investovat do té reklamy a do té propagace na přivedení těch, té návštěvnosti na tu vaši vstupní stránku do cesty zákazníka. Samozřejmě pokud potřebujete podrobněji vysvětlit, jak nastavit cestu zákazníka, ty jednotlivé stránky webu, jak podrobněji nastavit tady tuhle analytiku nebo tohle měření, tak k tomu máme natočený celý videokurs pro zákazníky MioWebu a dostanete ho po nákupu MioWebu ve vzdělávací členské sekci, kterou máme. Takže pokud nemáte MioWeb, tak určitě zajděte na adresu mioweb.cz lomeno mioweb. A tam se dozvíte veškeré podrobnosti.